večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji. Nemůžu minout akci z toho ven s vyvěšením těch trenýrek na Pražském hradě. Mě na tom fascinuje, jak všichni říkají, že selhala ta ochrana, selhala ochranka. Někdo musí je vyhozen, popraven, znetvořen, já nevím co všecko. A jak by to jako chtěli hlídat ten hrad? Jako na Westminsterském paláci v Británii, tam byl 8 hodin člověk v srpnu a asi před 3 rokama tam byli Greenpeace a tak dále. U nás byli taky teda na střeše předsednictva vlády. Jak by se to jako hlídalo, že by tam stál každých 10 metrů policajt a člověk by přišel, by řekl občanský průkaz? Jako jestli náhodou nechceš vylíct na střechu? Ono prostě to je určitá daň demokracii, že všechno se uhlídat nedá. No a když to dopadne takhle dobře, že se nic nestalo, tak bych v tom zase takovou katastrofu neviděl. Navíc šli jako kominíci. Já když vidím kominíka, tak si chytnu knoflíka jdu dál, že jo. No a teď k tomu, že to je znehodnocení jaksi státního symbolu a tak dále. Podívejte, státní symbol a jeho jaksi důstojnost a hodnotu vytváří zejména ten prezident, co sídlí hned pod tou standardou, jako to samotný prapor nějaký nehraje takovou roli. Druhá věc, já jsem se zamyslel nad tím dvouocasým lvem, je to divný, ne? No ne, tak buď to vypadá, že nevíme, jak vypadá lev, nebo že neumíme počítat. No a ty, co si stěžujou, že tohle, co udělali z toho ven, ty trenýrky, že to znehodnotilo, to já bych vám zase mohl říct, že ten dvouocasej lev značí, že na radě jsou dva ocasové. To jako, to nejde takhle to interpretovat. A nakonec, ty trenýrky, to je pěkný symbol. Jsou rudý. To je barva Miloše Zemana, Rusko, Čína, to je rudý. Je to lidový. Je to hodně blízko k lidem. Ostatně byl to Miloš Zeman, kdo nám přines jaksi do médií vulgární výraz pro dámské přirození. Takže ty trenýrky jsou hned vedle. A zatím je to dobrý, přátelé. Ty trenky byly zcela čistý.